Teď je ten okamžik krásný, kdy nastává naprosto improvizovaná prezentace a improvizovaný TEDx Talk. Zvítězil, prozradím, to je to chlap, který nám napsal, představil bych projekt Panenkárny. To jsme si říkali, od chlapa panenkárna, co to může být? O tom, jak vznikají panenky podle kreseb dětí. Tak to nás zaujalo, to je krásné téma. Tady ano, tady někdo říká, A všichni v týmu udělali, Tak to chceme vidět. Petr Kožušník. Ahoj. Ahoj. Já jsem chtěl poděkovat hlavně týmu TEDxu, že mě vybral. Protože člověk nemá být skromný a já jsem tady rád. Protože fakt dělám moc hezkou věc, děláme hezkou věc a to je fakt panenkárna. My stvárňujeme obrázky, ale to už říkal, že jo? Já vám ty obrázky ukážu. Já bych vám chtěl ukázat ty obrázky, abyste viděli, co já budu záměrně říkat nás, protože je tady jenom polovina. Moje Lucie je doma, ale budu říkat nás, jo? Tak si tady představte, co nás strašně moc... Co nás naplňuje strašně moc. A co nás posouvá dál. A na závěr bych chtěl říct takovou jenom... Tu myšlenku toho. Až na závěr. Tak dostal jsem do ruky, můžu? Jo, to je ono. Víte, on to není žádný geniální nápad, který by nás napadl tady v hlavě. Takových nápadů je málo, my jsme to trochu okoukali. Jo, to je předem třeba si říct, my jsme to trochu okoukali, ono ve světě už to je vymyšlený, ale takhle jsme začali. Tohle nakreslil můj synovec, když mu bylo 5 let a to je moje sestra. Nebo to je moje sestra, to nevím, jo? A její manžel. A my jsme to chtěli vyzkoušet a udělali jsme panenku. Ušili jsme panenku ručně samozřejmě a snažili jsme se co jako nejvěrněji to udělat. Tak jsme udělali moji sestru nebo moji sestru. Teď nevím. A jejího manžela. A měli jsme s tím úspěch samozřejmě, jo? Ten můj synovec byl strašně jako nadšený a... Zvláštní na tyhle ty panence bylo, že jsme to dělali s odstupem. To je můj synovec. On jako nebyl úplně rád, že jsme to testovali na něm. A do dneška si ty panenky nevzal. Víš si u mojí sestry? Nebo u mojí sestry v bytě. Ale takhle jsme začali. To je maminka s prsičkama, takhle nám to přišlo. Říkali, jestli bychom dokázali vyrobit maminku s prsičkama. A tak jsme vlastně jako už začali a začali jsme o sobě dávat trošku vědět. A asi vám nemusím tak povídat o tom, že nás to baví. Jako já bych nejradši za každou větou řekl, že nás to strašně baví. Jako a strašně nás to naplňuje. A v začátku to bylo těžké. Zahánět všechny látky, i když tady zrovna to není tak úplně těžké. Že jo, sehnat tuto látku. Není takový problém. Vymazlit se s prsičkama je zábavný, ale... To je třeba ukázka toho, že... Co všechno jako se dá, jo? Tohle nevím, co je, jo? To jako... Vím, že je to panenka. Nevím. Tady vidíte, jako, to je taky maminka, ale tady je jako věrná podoba v podstatě. Myslím si, pomalu se blížím k tomu jako finále, protože budu krátký. Jak jsou ty děti upřímný, jo? Jak nás vlastně vidí, jo? Jak my si malujeme ten svět hrozně komplikovaně, děláme všechny složitý grafiky a všechno děláme hrozně komplikovaně, všechno vymýšlíme a scházíme se nad tím. Neříkám, že to je špatný, ono to je dobrý, ale to dítě to tam prostě už má, jo, hned ze startu a to je prostě fantastický, že my spousta věcem se jako nám přijdou vtipný a směšný nebo legrační, protože to je krásný, ale všude tam je schovaná ta realita, jako. To je na tom jako úplně fantastický, to jsem jako chtěl říct.
To je... S tímhle nemám asi žádnou historku, jenom že tam byla dcera tiskového mluvčího policie Brno. Ale co je na tom zajímavé, víte... Ale to není tak důležitá informace. Důležitá informace je to, že my jsme přišli na to, že my jsme z takovýhle kresby udělali takovouhle panenku. Poslali jsme ji a přišla nám takováhle fotka zpátky. Vlastně posunuli jsme to dítko ještě kousek dál, ona si to vybarvila, tu panenku, k obrazu svému. Že to žije prostě. Žije to dál, žije to a je to úžasné. A pan policejní mluvčí nám napsal krásný mail, uhlazený, tak jak to umí, a byl hrozně moc nám děkoval. To byla, říkejme, zakázka, ale je to naše kamarádka, která dělá operku v Londýně, takže tahle panenka je v Londýně. Nevím, jestli takový ovečky jsou v Anglii, to nevím, ale... Tohle je hodně složitá záležitost. Tady nevidíte úplně, myslím, celou, ale na dalším to uvidíte. To bylo jako těžký, jo? Když jsem mluvil o té podobě s tím dospělým člověkem, nebo s tím, tak tohle konkrétně je táta. To je on. A když nám to posílal, tak říkal, nejsem žádnej Marlon Brando, ale dobrý. Tam dole je autor. Milujem zpětnou vazbu. Ale to asi vy všichni, že jo? To, bez toho to skoro jako nejde. To je táta. To je táta, který je z Ostravy a fandí Baníku. A když to, jsme to jako ukázali, tuhle fotku, tak nějaká paní napsala, asi fanda Bohemky. Nebyl nepříčetný. Paní. To jsou roboti. Proč jsem vybral tuhletu fotku? Protože mám být pyšný, tak se chci chlubit. Tohle jsem ušil já. Fakt. Což je jako... Já jsem to fakt vážně pyšný, protože se na tom jako podílím i rukama, jo? Nejen, že o tom jako mluvím, tak... To bych byl rád, kdybyste ocenili potom. Samozřejmě jsem tady. Děkuji. No a to je hromada šťastných dětí se svýma panenkama, ale to já už jsem vlastně dospěl k závěru. Kdo budete chtít, tak si nás jako najdete samozřejmě, ale chtěl jsem vlastně, co jsem tím chtěl říct, protože ten TEDx je hrozně důležitá věc a není to můj první TEDx, na kterým jsem tam, to je jedno, kterého jsem se zúčastnil a všude se mluví o člověku, že se musí rozhodnout, že musí udělat krok a že se má správně myslet a jak už tady bylo řečeno, že se nemá bát a že musí tu hlavu posunout a udělat ten krok a že už to, já nevím, ani neznám všechna ta slova, ani to nemím pojmenovat, ale vnímáte to tak, že jo, že nás to jako tak musíme se rozhodnout a nedělat zbytečné věci a dělat ty správné věci v tom životě. A ona to je pravda, že jo, to jako je jasný, hrozně dobře se to poslouchá a od každého si člověk něco vezme. A já jsem vám chtěl říct, že, a to, co jsem pochopil já, protože si to taky vím a taky si to myslím. A chtěl jsem vám říct, že já jsem to pochopil skrz tyhle ty panenky. Protože když jsme začali ty panenky dělat, tak už jsme to v sobě jednou měli. Když jsme byli malí, tak jsme neřešili ty otázky, že musíme něco udělat. Už jsme to dělali, vůbec ničeho jsme se nebáli, dělali jsme si, co jsme chtěli, řekli jsme komu, co jsme chtěli, vyslíkli, kde jsme se chtěli, jako... Brindali jsme, kde chtěli, utírali jsme se do trička. Všechno jsme jako dělali. A to si podle mě je ten základ jako dobrý. Já jsem svá rozhodnutí posunul tam dozadu. Protože jednou už jsem takový byl. A já to vlastně nemusím hledat a nemusím se rozmýšlet, co je správně, kde je ta moje správná cesta a jak ten krok udělat. Já jsem se vrátil k tomu, co už jsem to jednou jako dělal. Tak já vám nedávám návod, ale všichni už jste jednou takový byli. Třeba v tom najdete taky cestu. Tak jsem chtěl říct, abyste na tuto cestu, kterou už máte za sebou, si na ní vzpomněli, když se budete rozhodovat. Třeba bude pro vás taky tak pravá, jako je pro mě.
Všechno. Thank you.